Vítám vás při sledování dalšího dílu, tak určitě. Dnes jsem si jako hosty vybral muže, kteří budou jednak zápasit a jednak pořádat tradiční, dá se říct, silvestrovský turnaj v Lucerně. Gala večer tajského boxu, boxu, K1 a všech dalších bojových sportů, které si dokážete vybavit. Mými hosty jsou Miroslav Pek. Ahoj, Miro. Dobrý den, ahoj. A samozřejmě také už legendární český bojovník Petr Píny Ondruš. Ahoj. Ahoj. Tak, my se samozřejmě známe dlouhé roky, takže nebudeme předstírat nějaké vykání. Pojďme začít tím, co nás tak nějak řádově vlastně jakoby čeká, protože Lucerna je tradiční místo bojových sportů, ale v posledních letech jste si to víceméně ty a Matouš Remont pronajali pouze pro ten svůj gala večer v průběhu roku. Mám pocit, že tam nic jiného není. Není. Takový vrchol, závěr roku. Tak pojďme si říct jenom, jakou to má tradici a co lidi, kteří ještě třeba nikdy nebyli, tak... Tak já myslím, že jako teď vůbec jakoby gro té věci je, že to pořádáme vlastně pro lidi, kteří mají chuť přijít tom dresscodu těch 30. let. Stala se z toho za poslední 2-3 roky taková tradice a nás to baví. Myslím, že se to lidem líbí a spoustu lidí se na to zvyklo a je to super. Přesně tak, to je důležitá věc, kterou bychom měli říct, že především pak, když jdete na ty asi hezčí místa, protože Lucerna pořád má určitý problém. Kolik se vejde vůbec lidí do Lucerny? To je strašně hypotetické. Podle mě ho nikdo neví, ale kolem 2000, lehce přes 2000 lidí se tam vejde. Ale ti, co vlastně sedí především dole, jak u VIP stolu, tak na těch místech, které máte dneska vyhrazeny, tak ty dodržují poslední dobou ten dress code 30. let. Jak vás to napadlo, nebo kdy to vzniklo? Já se teda musím přiznat, že to je víceméně Matouše. Byl nápad a ono vlastně to vzniklo z toho, že v podstatě jsme zjistili, že ty první boxy tam probíhaly někdy 30. 40. leta a Lapěstí Vedmě Vlda Jakš. A v podstatě, když jsme se dívali na ten film, Matouš, když se díval na ten film, pak mi to volal, tak jsme vlastně viděli ty roby tam, co byly v tom filmu a říkali jsme si, že by to bylo super jako dělat takovouhle tradici a lidi na to slyšeli, je to super. Bojovníci vždycky v České republice milovali bojovat v Lucerně, protože ta tradice je hodně dlouhá. Kolikrát ty si tam už bojoval, jestli vůbec? Já jsem tam měl bojovat asi už 3x nebo 4x, bohužel jenom zatím jednou, jelikož už jsem asi starý a zranění mě provázejí celý život. Takže teďka by to mělo být po druhý, zaplať pánbu, jakože bych tam už snad už po druhý měl být. Jinak samozřejmě pro každého bojovníka je to sen, být v Lucerně, je tam skvělá atmosféra, je to prostě, říkám, sen každého bojovníka tady v České republice, bojovat 30. prosince v Lucerně, je to skvělý. V čem je to tak jiný? Je to tou atmosférou těch let, je to tou výzdobou toho sálu, nebo když tam vejdeš do té Lucerny, v čem je to tak jiný? Těžko říct, jo. Úplně to na tebe dechne, je to prostě super atmosféra, nevím, jestli je to tou dobovou výzdobou, to asi ne, prostě opravdu říkám, jako na mě to dechne tím, jenom že já už jsem tam, nevím, od nějakého 95. roku jsem tam chodil jako malej koukat na to, viděl jsem tam své předchůdce, kamarády nynější, zápasníky, a takže na každého fightera kormího věku to dechne úplně neuvěřitelně a cítí se tam skvěle. Diváci tě ženou dopředu, protože na tebe houkají z každé strany a ať tě mají rádi nebo nemají rádi, je to prostě paráda. Je fakt, že je tam všechno vlastně na dotek, dá se říct. Já myslím, že gro té Lucerny je v tom, že je to strašně všechno blízko, že ty lidi mají neuvěřitelně blízký kontakt jakoby k tomu ringu, že v podstatě na kterýkoliv místo v Lucerně se postavíte, tak jste prostě kousek. No a to samozřejmě dělá tu atmosféru, kterou prostě žádná sportovní hala podle mě není schopná jakoby dohnat. Na druhou stranu, pořadatelsky je to taky jiný. No. Ty schody asi člověk musí nenávidět, když tam pracuje. Ale já myslím, že ten den, si myslím, že jsem to minule počítal, tak asi do 5 do večera vyšel jsem asi 430x, takže je to strašný. Je to hrozný. Je to prostě hrozný. V čem je největší challenge pro pořadatele pořádat dneska takovou moderní akci v místě, kde se prostě jinak než ty těma hroznýma schodama, kdo kdy byl v Lucerně, takový, že opravdu to je fuška, to vyběhnout těch několik pater. A já myslím, že jakoby fakt jako to kouzlo té Lucerny, ta tradice prostě, která tam je, která prostě ty lidi tam dovede, protože jsou zvyklí na to datum, jsou zvyklí na to místo a myslím si, že ta atmosféra té Lucerny, přesně jak to říkal tady Píňák teď, že prostě je nenahraditelná. Nemyslím si a nevím, jakoby ty glavečů jsem dělal jaký způsob, nemyslím si, že prostě je schopná jakákoliv sportovní hala tohle prostě dohnat. No.
Důležitá věc, pro ty z vás, kteří nikdy nebyli v zázemí Lucerny, a to nám řekne asi Píno teď, tak jedna z těch nejzajímavějších věcí jsou šatny. Protože to je vlastně, pamatujeme si všichni základní školu, že jo, to pletivo. A to přece jenom borci jako nemají úplně rádi, když se na sebe vidí při dostřešování. Ne, je to skvělý, jo. Krom toho teda, že na sebe vidějí, tak je to opravdu takový to starý pletivo, takový ty silný rámy, železný. A mě se tam přihodí taková příhodička dobrá, když jsem zápasil, tak vlastně Spejbl tam měl zápas s, už nevím, s kým to bylo, ne, kecám, Luboš Raušer tam měl zápas s nějakým Černochem, ne, jméno. Vyhrál tehdy KO těžké, jestli vyhrál, si vyhrál, tak, a já už možná vím proč, jelikož jsem mu trošku pomohl, protože ty šatny jsou fakt strašně blízko u sebe, když otevřu dveře, tak tam je na chodbě, tam je takovéhle místo, takže on si tam tak jako hezky stínuje, no a já jsem měl sluchátka, poslouchám si muziku, otevřu ty dveře a on stínuje a narval ty dveře. Bez rukavic, bez bandáží, tam prostě narval, začal tam řvát, běžel někam k doktorovi, no a pak jsem teda slyšel, že Luboš vyhrál. No, tak takže vlastně tam, je to tvoje vítězství. Týmová práce. No. A dobrá strategie zase na druhou stranu. Šatny jsou teda skvělý. Je to. Ale tak je to tak, jak to je. No. Prostě tam to krásný potrubí, je tam prostě ten krásný sklepní prostor. No. Jak se na to dívají zahraniční? Protože Češi se na to víceméně vlastně jako vytěší, na ten bizár do jistý míry těch šaten a samozřejmě na tu krásnou halu, ty šatny, jako řekněme, jsou podružný, ale jak na to reagují ti, co přijedou poprvé na velkou galu a pak vidí, že tam prostě vidí na všechny a na všechno? Jsou překvapení. Jsou překvapení, ale na druhou stranu, já myslím zase, že spousta těch kluků, kterých nám jezdí, tak zápasili třeba v Thajsku a to si myslím, že je ještě navoněný proti tomu, co oni zažívali třeba zrovna v Thajsku. To je rozhodně pravda. Pojďme trošku k tobě. Ty budeš zápasit podle pravidel K1 tentokrát. Ano. Je to, když se podívám, 37-2 v tuhle chvíli bilance plus 35 dalších zápasů mezi amatéry, plus jedna porážka, takže řekněme, že v tomhletom stylu tři porážky z nějakých už 85 zápasů. Ta poslední porážka je relativně nedávná. Já ti budu teda teď připomínat, tak doufám, že nemusím do dvojitýho krytu k tomu. Ne, mě to nevadí. Já se na to nestydím. Přesně tak, prohrál si na V5 s Jirkou Žákem, co se tam stalo? Protože fanoušci viděli ten tvůj zápas u nás na Autosport, tak... Těch faktorů tam bylo několik, jo. Samozřejmě tím, že my se s Jirkou známe leta a jsme kamarádi, tak tam říkám, opravdu jsem zjistil, že nejsem úplný profík, protože asi na mě rychlo to, jak do mě Peťa Macháček, můj bývalý trenér, tím ho zdravím, na mě dechnul furt takovou friendly atmosféru, víš, kamaráde, víš, ale bude to dobrý, no. No a já samozřejmě jsem takovej kamarádský, že jo, známe si dlouho, já jsem s ním strávil 10 let, jakoby byl v mém rohu, takže... Já jenom dodám, že Petr Macháček v tu chvíli stal v rohu Jiřího Žáka, tvého soupeře. Přesně tak, no, což jsem taky zjistil potom, když jsem zápasil, že jo, až teda. Takže jako dobrý, takže jako já jsem byl takový heclej do toho, že jako zápas dobrý, ale kamarádský. No a nedokázal jsem se jakoby to první kolo vůbec jako poznýst na to, jeli jsme takový, to byl takový sparring pro mě, že jsem si hledal nějaký díry, už jsem si něco tam otevřel a dvakrát tam byla situace, kdy jsem mohl už nějakým způsobem zakročit jakoby tvrději, že jsem tam mohl dát nějaký naskočený koleno a v té hlavě jsem si řekl, ne, ještě ne, jako. No, tak jsem, pak jsem si to tak nějak spočítal, až když jsem byl vypnutý, tak jsem si říkal, jako jestli to nebyla blbost, ale zase jako je to sport, no a když se vrátím ještě k tomu Petrovi Macháčkovi, tak jsem vlastně v té situaci jsem tam slyšel během prvního kola. Varianta A nefunguje, takže varianta B a já jako podvědomě, jak jsem zvyklý ho poslouchat, jo, dobře. Ty vole, to nebylo na mě. Jo, to byl takový flashback, jako nic moc, jako no. Takže to je Zdenda, ten mi poradí vždycky v pauze, ale v mezi dobí toho moc neříká, tak jsem, jak jsem byl zvyklý na toho Petra, tak jsem si tak nějak řekl, jako hodil jsem se do těch starých let, říkám, OK, tak jo. Jo, tak nic. Ale no, nemáme variantu B. Samozřejmě varianta B nebyla, že jo, no, varianta B byla docela šikovná, jako docela mu to vyšlo, musím říct. Mm-hmm. No. Rozhodně, že jako jedna z nejlepších kombinací, nicméně mi se zdálo, že jsi tam měl, a já jsem to vlastně pak i komentoval. Okopávání hodně ty jeho přední nohy, nebo jaká byla taktika na Jirku Žáka, který mimochodem, jenom abychom to dořekli, není žádný nazdárek, taky vlastně kluk jako ty legenda, která má přes to zápasu, nebo se pohybuje teď na té hraně a jediný Čech, který kdy byl mistrem světa, ten nejdůležitější tajské organizace VMC. Nazdárek to opravdu není, je to prostě pro mě to byla legenda, já jsem ho sledoval vlastně už jako, nechci říct jako mladý kluk, ale jako těm 15-16 lety, co jsem vlastně začínal, tak on už tenkrát měl nějaký úspěchy, takže pro mě to byla čest s ním bojovat
jako děkuju ještě jednou za tuhle nabídku. Že to dopadlo takhle, to už je druhá věc. Nicméně taktika byla jasná, taktika byla víceméně rozkopávat mu nohy a postupem to tak nějak zvedat jako nahoru. No. Blbý je, že jsem si musel hlídat svoji přední ruku, protože jsem jí měl 3 týdny před zápasem, jak mám železo v té ruce, mám zlomenou kost, tak mi znova praskla ta kost. Doktoři mi tvrdili, že to vydrží, což měli pravdu. Kost vydržela teda, tak tímto děkuju a zdravím pana Kebedleho. A akorát teda jsem zjistil, že je zlomená jako, a že to bolí teda. No. Takže každý úder, každý kop do toho prostě byl neskutečně bolestivý. Takže jsem si hlídal jsem si zadní ramky, jakýkoliv hák do toho, protože to bolelo, no a pak už vlastně to bylo jedno, no. Tak pak jsem si vlastně chránil víc ruku než hlavu. No, pěkný. Nedá se nic dělat, prostě je to o chybách. Já myslím, že tohle tomu sportu prostě patří, stalo se a hotovo, no. Je to sport. Pojďme do Lucerny, my ještě neznáme Pínova soupeře za měsíc. My jsme doteďka vlastně čekali, protože Píňák tady po tom problému, o kterém vlastně s Odou mluvil, tak jsme čekali na vyjádření doktorů, to jsme dostali včera. Takže v podstatě já soupeře mám předpřipravenýho, ale musím ho dneska večer potvrdit, takže zatím ho nebudeme ještě prezentovat. A jenom zůstaneme v československých vodách? Ne, určitě jdeme do zahraničí. A měl by to být, abychom pozvali lidi, hlavní zápas vlastně celého večera? Jo, měl by to být vlastně main event, jakoby hlavní zápas toho večera. Tohle byl v úvozovkách kamarádský zápas, ono to kamarádství je ošidné vždycky na těch pár minut. Nicméně já vím, že tam bude jeden neúplně kamarádský zápas v Lucerně. A to se budeš vracet ty do ringu. Mimochodem, Míra má přezdívku Mimino, takže můžete vidět, že to je kus Mimina. Pojďme si říct něco s Kinkalem k zápasu. V podstatě, já nevím, co bych tomu řekl, prostě bude zápas. Trošku trash talku. Jako trošku to asi vyhypovaný bude, protože jsme měli nějaký rozhovor jakoby, už před lety. Ten zápas jakoby, jsme stáli, jasně, nebo stojíme asi oba dva. No tak se to rozhodne tam, no, uvidí se tam. Tak já to načnu, aby to šlo přeze mě jako médium. No. Ke mně se dostala, že úplně nevěříš jeho boxerským dovednostem a že to jakoby zhazoval to, co on dokáže jakoby v ringu. Ne, tak to vůbec. Ne? Naopak, já si furt říkám, tak to vůbec. To nevím, kdo to dnes říkal. Čekněte jo. Ne, naopak, jakoby vůbec. Když jsme o tom soupeři přemýšleli, tak naopak jemu se daří teď a proto mě ten zápas jakoby zajímal. Co víš o tom příběhu teda? No já jsem slyšel, že Ondra Novotný říká, že ne, to tak je. Takhle to roste. Ne, takže to určitě je tam, ne. Je tam ale mezi váma určitá nevraživost. Aha, tak... Já nevím, asi jo, možná, já nevím. Já nebude nejsem... to pod tón toho zápasu, ne, že kdo vyhraje? Ne. Ale z tvojí strany ne? Ne, z mý určitě ne. Tak určitě musíme se ptat druhý strany potom. Můžete se ptat druhý strany, ale z mý určitě ne, vůbec. Já tohle ani naopak, jako já tohle nemám moc rád a jakoby u svých kluků, jakoby, co máme, tak to jakoby tohle z toho krotím, protože si myslím, že tohle do toho sportu nepatří. Takže určitě ne, z mý strany to nevraživost rozhodně žádná nebude. Na váhu se neptám, to je super tíhle. Jasný. Nicméně. Přece jenom jeho váha bude asi trošku jiná ještě než tvoje. Kolik vážíš ty, nebo z jakou váhou půjdeš do toho zápasu? Já myslím, že budu něco kolem 118, to bude plus minus stejný, si myslím, je ta váha. No to je... Kinkal je větší, ne, o něco? O kousek myslím, že je větší, no. Na jak dlouhou máte trať před sebou? 4x3 nebo 6x? Ne, my hlavně nepůjdeme v profiboxu, já nevím, proč se bojím v boxu, protože my máme i v K1. V K1 máte jít? No, tak já si myslel, že půjdete v boxu. Ne, já nechci jít do profiboxu z toho důvodu, že v podstatě česká jednička našeho profiboxu je Venca Pejsár a ať kdybych náhodou vyhrál, jakože budu chtít vyhrát, tak bych vlastně skočil do ratingu zpátky do druhého místa a to nechci prostě. Já tam nepatřím a nechci tam prostě být ani. A... Vy jste si to pak museli spolu rozdat o český titul. Což by bylo, to je nereální to samozřejmě, takže takhle no. Dobrá, takže váš zápas bude pro pravidel K1, ale Kinkal většinou boxuje, ne, poslední dobou? Ale má spoustu zápasů i v K1 ve full kontaktu, na Heroes GCL třeba v K1 s Milanem Novákem, takže si myslím, že to pro něj, on je podle mě takový jako šikovný univerzál, takže si myslím, že to pro něj určitě jako není žádný problém. Pojďme se o něčem jiném, tam možná ten hate jako rozjedeme trošku víc. A to je zápas Kareš versus Škvor. Petr Kareš jakožto jeden z promotérů, který vlastně má za sebou V5 a pro diváky je třeba říct, že i se účastní dalších jiných vlastně turnajů jakožto promotér, ale tak jako zápasník a proti němu
muž, který na scéně se nebojí nikdy nic říct, mistr Škvor. Dlouho očekávaný zápas. Hele, určitě. Já jsem ten zápas, jakoby, já myslím, že oni ho chtějí oba dva. Včera jsem mluvil s Petrem Karešem, tak ten samozřejmě jakoby, z toho zápasu byly tady nějaký náznaky, že by z něj vycouval, tak z něj určitě teda necouvá. A co se týká jakoby, těch osobních věcí mezi nimi, tak já myslím, že naopak to zase nevyhypuješ. Protože já se poslední dobou jako setkávám s obostranným respektem. Ale jak se zápas blíží? Jak se zápas blíží, tak si myslím, že to jako nachází zase tu sportovní rovinu. A uvidíme, no, tak já myslím, že to bude zápas zajímavý. Petr je relativně, co se týká kickboxu, tady v laufu taky. Na vaku se mu poměrně daří. Dan je takový, jaký je, takže si myslím, že v tom profi ratingu teď taky stoupá čím dál tím víc, takže si myslím, že to je oboustranně zajímavý zápas. Tak, my si můžeme říct upřímně, jak to je. Petr Kareš je muž, který má za sebou spoustu amatérských úspěchů a vždycky tady je vlastně na naší domácí scéně taková určitá rivalita mezi těmi, kdo dosahují úspěchy v profiringu a mezi těmi, kdo dosahují úspěchy, řekněme, podle pravidel VAKO a tak dále. Vy jste konec konců mohli na Autosport sledovat jeho poslední zápas v Lucerně u Petra Kareše, kde to bylo pro mnohé nepochopitelné, že vyhrál. Řeknu to, jak to spoustu lidí cítila. Jak jsi to viděl ty? Stejně jako všichni. A taky to bylo pro tebe nepochopitelné? Pravidla VAKO? Pizzař měl vyhrát, Ital. Ale to je prostě jakoby názor, řekněme, Pína a další, kteří třeba neznají tak přesně pravidla. Já když skončil zápas, tak jsem říkal, že Petr Kareš vyhrál podle pravidel VAKO. No. A měl jsem pravdu. Já jsem o tom taky přesvědčený, ale ono u toho Petra, co se mi povídat, je to daný tím, že někdo má spoustu, nebo velký tábor fanoušků. Petr má bohužel velký tábor antifanoušků, takže si myslím, že jakoby ta zaujatost tam byla, i co se týkalo publika, což mě osobně teda ve finále jakoby mrzelo, ale já už ho mám docela rád a taky jsem si myslel, že prohrál. Když jsi tam mohl vidět, jestli byl šatně, ne? Já jsem tam nezápasil, já jsem seděl nahoře než publika. Jo, každopádně si myslím, že podle pravidel VAKO prostě vyhrál a hotovo. Ten jejich zápas bude podle pravidel typických K1 nebo VAKO? Jo, typických K1. Okay. Řekněme, že VAKO má takové pravidla, které zohledňují jako možná trošku víc amatérské pojetí, víc to bodování. Komu ty věříš v tom zápase a komu srdcově fandíš? Jsem záludný dneska. Trošku. To ti vždycky šlo. No, já bych se ještě vrátil k tomu, jak jsi říkal, že tam samozřejmě nějaký ten hyping tam byl a je, protože Škvor se na to těší strašně už od nějaký té doby, co ho porazil jednou a slyšel z druhé strany od Petra, že to tak nebylo a že ho kdykoliv sundá a tak dále a tak dále. A to Petr zase umí tyhle ty svoje jako řeči. No, takže já si myslím, že asi vyhraje Dan teda, nicméně Petr je teda na vítězný vlně, tak kdo ví, uvidíme, no. Jako já s Petrem jsem taky zápasil, je nepříjemný, je takový zákeřný, Petře, je to tak. A Dan je zase techničtější, co se týče toho profi stylu a myslím si, že v tom profi je zase záludnější on, jakože prostě je to takový, bude to jakoby vyrovnaný, co se týče těch zákeřností, ale co se týče jakoby stylu K1, tak si myslím, že Dan ho přebije jako silově. Pokud se k němu dostane, protože on má takový zvláštní styl, že si nerad pouští někoho k sobě. To mě zajímá, je to nepříjemný. Já si zase myslím, že tady trošičku bude hrát roli váha. Protože Škvor už bude hodně schazovat do té 9-5 a jsem strašně moc zvědavý na to, kolik mu to vezme nebo nevezme sil. Takže to si myslím, že je taky takový jako strašně důležitý, nebo bude důležitý aspekt v tomhle zápase. No, protože v podstatě Petra Kareše váha je 95 plus minus okolo, ale myslím, že Dan bude už do té 9-5 hodně schazovat. Takže co to je hodně jenom, že ti skočí? Já si myslím, že má stabilně má přes 100 kilo, 103, 104 kilo. 105, takže bude schazovat 10 kilo, nebo už schazuje podle toho, co mi psal a že už z toho teď je trošku nešťastný. Takže jsem zvědavý, jakoby, protože si myslím, že tohle to bude strašně důležitý faktor v tom zápase, ta váha. To asi jo, to je pravda, to znám. Tak ty jako MMA, mimo jiné i velmi úspěšný MMA zápasník, bys zase mohl říct, ale že 10 kilo jako není zase tak brutální, ale když si na to trochu zvyklý. Když na to nejsi zvyklý, tak je to strašný. Přesně tak. No, když si na to zvykneš, tak nejsem Carlos, který umí dělat i víc, třeba 18 kilo, ale já těch 10-11 kilo udělám víceméně v uvozovkách v pohodě a druhý den mám zase třeba o 7-8 nahoře, takže víceméně není to problém, když na to si zvyklej. Myslím si, že Dan na to zvyklej není a proto mu to dělá takový problém jenom. Kortika trošičku vyletěl s tou váhou nahoru,
Takže myslím si, že to bude, mohl by to být trošku jako problém. A navíc jakoby Dan ještě tou váhou vyletěl podle mě víceméně svalově hodně, takže prostě samozřejmě ty svaly se samozřejmě dávají jakoby hůř než tuk nebo voda, že jo? Takže to si myslím jako podle mě to bude jakoby taky strašně jakoby strašně důležitý faktor tohohle zápasu, no. Vážení, klasický den předem nějakých 24 hodin před turnajem, to je jenom možná zase pro fanoušky, kteří třeba úplně nejsou zvyklí poslouchat řeči o váze. Ještě poslední otázka ke Škorovi. Už nějakou dobu trénuje ve Spable Gymu. Jak mu to pomohlo v tom profesionálním pojetí, nebo jak se změnil od té doby, co jo, odešel od Petra Macháčka? Jako kecama nebo stylem? Obojí je zajímavé. No, trošku přitvrdil na té stránce, co se týče těch řečí, to má Spable výbornou školu, to jako tam jim to jde. A co se týče stylu, tak musím říct, že asi šeli nahoru, protože jde o sparingy. Hanumanu poslední dobou nebylo s kým spárovat a kor pro něj. Měl tam Luboše maximálně a ten v zápase neudělá to, co na tréninku, což je asi jiná story. Ale oni jak jezdí s klukama, s Palcem, se Spablem a s Hronem, jak lítají v podstatě pořád do Holandska, tak si myslím, že ho to vyhouplo o třídu vejš. To si myslím já. Tebe se na favorita ptát nebudu, protože to promotéři nemají moc rádi a dávají takové otázky 50 na 50. Nebo odpovědi. Takže jsem to trefil, fajn. Další zajímavý zápas je Holec versus Avetisian. A já se chci dostat spíš než tomu zápasu k té kariéře Kačera, neboli Holce, který zazářil v Anglii. Víceméně pod tvým promoterským vedením se mu v boxu velmi dobře daří. Co s ním dál? Protože teď měl nějaké zranění, nebylo o něm chvíli slyšet? Ne, vůbec. My jsme akorát v podstatě tím, že letos se konal Evropský pohár Vako v Praze, tak jsme a Honza jakoby jsme se dohodli, že by si zkusil vlastně amatérskou, jak kickboxerskou, tak thaiboxerskou jakoby teď jakoby tu etapu, takže samozřejmě jsme řekli, jo, jestli chceš, tak samozřejmě si to zkus. Takže profibox jsme teď na půl roku jakoby trošičku jenom dali do ústraní, ale vzhledem tomu, že vlastně na Vaku byl ve finále, na IFMě už jsem mu zadal, jako v thaiboxu se mu nezadařilo. Tak jsme vlastně tu kariéru, tu profiboxerskou trošičku posunuli jako do pozadí, nicméně Luceně se vrací do profiboxu, bude mít těžkého soupeře a měl by nás to posunout jako daleko dál ještě. No. Co to je daleko dál? Protože teď třeba vyletěly v obě dvě dívky a to mě taky zajímá, váš názor na to. Lucie Sedláčková a Fabiana Bitigi. Jak se díváte na ty jejich kariéry? A na to, co se teď děje? Začni ty. Ne, ty jsi profík v tom. No tak, co k tomu říct, no, tak já myslím, že... Jsou hezký. Takhle, já bych to jakoby rozdělil pro mě, já řeknu teda teď svůj osobní názor, no. Vlastně. Pro mě to má jakoby dvě stránky. Mně osobně se v tom profi líbí Lucka Sedláčková daleko víc než Fabiana, myslím si, že tu cestu jí dělají jakoby i daleko těžší než Fabče. Je to tak, že to není jejich, že to, jak se někomu ta cesta může zdát nebo nemůže zdát, není vůbec jejich problém. Tohle je samozřejmě problém promotera, manažera a na ní záleží, jaký zápasy a jaký soupeř k ním vlastně schání. Lucka má podle mě trošičku líp postavený ten svůj styl do toho profiboxu než Fabča, je silová, má podle mě úder. Myslím si, že ta Lucka pro mě má daleko větší potenciál než Fabča. Nemusí mít pravdu, ukáže to čas, ale pro mě to má jakoby tohle z toho hledisko, myslím si, že i atraktivitou, vlastně co se týká těch zápasů, nebo dívat se na zápas, jakože já teda ženský zápasy vůbec nemám rád, tak když už jako vidím tu atraktivitu, tak podle mě ho jí má trošičku Lucka Sedláčková větší než Fabča. Já si myslím to samý a vzhledem tomu, že teda jsem začínal trénovat s Evou Liškovou tenkrát, tak jako já na ten box ženský koukám trošku jinak. Neříkám, že se mi to nelíbí, ale vím, jaká je to rasovina prostě pro to ženské tělo, takže mně se to prostě na těch holkách vůbec nelíbí. Jo? Ale podepíšu to. Je to prostě, podle mého prostě ženský mají dělat úplně jiný spoty. Přesně tak, ale musím souhlasit s tebou. Lucka má do toho profi daleko lepší styl, si myslím, že má prostě takový silovější, rvavější, agresivnější. Jo? Fabča má skvělý styl, amatérský podle mě, výbornou techniku a v obě dvě mají teda skvělou stáj. Je to příjemné to světlo, které to háže zpátky znovu na box, protože ty boxerské večery, které tady byly před pár lety, teď vlastně nejsou. Teď nesestavíš, nevidíš čistě boxerský večer profesionální, protože...
Nejsou stáje, nevím, není tolik boxerů. Teď máš jako trošku pravdu. Já myslím, že se tady jedna skupina začala teď snažit dělat vyloženě jakoby profi boxerský večery, ale ta situace u nás v tom profiboxu je strašně rozpolcená. Nebudem se nalhávat, že ne, prostě jsme tady v podstatě tři manažeři. Já sám za sebe musím říct, že vycházím v podstatě se všema, ale oni mezi sebou už mají jako nějakou rivalitu. Tak a další věc je ještě, že jsem ten úplně první jakoby gala večer podle mě nepovedl právě v těch partnerských jakoby v těch partnerských vztazích natolik. Ne, to bylo v Plzni. No. Že si myslím, že tu scénu ještě daleko víc jakoby od sebe odkoplo, jakoby, že nejsme schopni teď moc spolupracovat. No. Tak věřím, že to bude lepší. Zpátky k tobě a k Pejsarovi, Holcovi, jakožto promotérovi. Pejsar se taky představí na turnaji, nebo ne? No, samozřejmě. Ano, přesně tak. To znamená, kam s nima jde dojít v tuhletu chvíli, jak ti kluci jsou nastavení? Co může být takový boxerský vrchol těch kluků, které uvidíme 30. prosince? Tak já myslím, že v podstatě všichni tři, Holec, Říha i Pejsar, mají ráno šanci se dostat do první stovky, což si myslím, že na český poměry a na to, co vlastně my jsme schopni teď jakoby dokázat, je veliký úspěch. A z té první stovky už je reálná šance být Pejsar, že si můžete zaboxovat s někým z první 20-30 a pak je to o štěstí. Vencovi se to moc nepovedlo, protože tam měl nedávno zápas s Davidem Pricem, tam už ho prostě bohužel jakoby sežila ta atmosféra, protože samozřejmě na takovou show, kterou jsme žili v té Anglii, samozřejmě není nikdo z nás zvyklý. Ale čím víckrát vyjedeme, si myslím, tak tím víckrát, nebo tím větší šance je, že to v podstatě někomu se podaří urvat z nich. Je to jenom o vášni, nebo je to i trošku o penězích? No. Ty si poslech. Jak se to vezme? Jako myslíš jenom boxovat, anebo jako prostě celá ta show, jako co se děje? No myslím, jestli se tím vlastně chtěl jsem i možná začínat tlačit čas. Nedá se tím živit. Je to jako u nás rozhodně ne. Jo, je to vyloženě pro pár nadšenců, který mají okolo sebe dobrý tým, jako třeba jaká Matouš Kohout od nás, který má za sebou nějaký lidi, my mu tam dopřáváme prostě nějaký to pohodlí, že nemusí tolik pracovat, ačkoliv teda stejně chodí do práce jednou za čas, protože je línej, ale nejde to. Nejde to u nás. Míro, ty myslím, že nesouhlasíš. Nesouhlasím úplně, ale je to zase, je to o tom, že ta scéna profiboxu a ta scéna toho kickboxu nebo thaiboxu je úplně jiná. Co se týká profiboxu, tak zrovna, když jsme se bavili o holkách, tak ty mají zázemí jakoby v Čechách, nicméně patří pod německou stáj, takže ty tohle zázemí vlastně tím, že se tím živí a tím, že to je vlastně jejich 100% práce mají, mají, myslím, tuším ještě pán Horváč, že to má také zajištěný, ale zase na druhou stranu má nějak pravdu v tom, že jsou to v podstatě 3-4 boxeři z té ekipy těch českých profiboxerů, která je daleko větší samozřejmě. No. Budeme držet palce tobě, aby si vyhrál svůj zápas s zatím neznámým soupeřem a tobě, aby si jednak taky vyhrál a jednak, aby rostla ta stáj profiku a tím i vlastně český box a K1 jako takový. Děkujeme. Díky, že jste přišli. Díky. To bylo tak určitě a někdy příště zase na shledanou.